Domů, no, počkej, ale já přece... Jsem zapomněl, jakou mám barvu, jestli žlutou, nebo... A co to vysvětlíš? A je. Že jsi u toho Penzo letěl, si skáčel, nebo co? Šefe, jakou mám barvu žlutou? To, aha. Dobré, to by se nezal. To musím mluvit. Jo, dobře, na ostro. Jsi žlutej. Mario. Čau. Co je ty? Někam jdeš? Domů, no. Se v té vaně nedá spát, potřebuji postel. Počkej, ale ty přece nemůžeš jít domů. Lumíre, jestli se alespoň na chvilku nevyspím, tak v té práci dneska chcípnu. A jak to vysvětlíš? A je? Že jsi toho Penziu letěl s tryskáčem, nebo co? Jsem si někoho stopnul třeba, ne? Ne, prosím tě, ne, jestli se ukecáš doma, tak to nevysvětlíme. A pojď si lehnout se mezi nás, pojď. Super.